Švanci, ještě než půjdeme na ligovou scénu, mám pro tebe ještě jeden obrázek teď z víkendu. Je to pohled do kotle Viktorky Žižkov, který udělal takovýhle krásný choreo. Jo. Nedejte zbrojovce Švanci, jsi tam na ostrově, jsi to asi ty teda. Ale musím říct, že to dopadlo podle toho chorea, protože v rámci druhé ligy Viktorka Žižkov porazila zbrojovku Brno 4-2. Jenom ti chci připomenout, já tady říkám celý život, že nikomu nefandím, ale narodil jsem se na Žižkově a od školky až po vysokou školu jsem prostě byl Žižkovák. Takže se mi ten výsledek docela líbí. Že ty si ještě směješ. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.